lepšie. A potrebovala by som sem klávesu. Niekam, no. A ja bych ešte chtěl tady sem třeba basu, jestli by to šlo. Ja to moc to tomu nevím. Tak změna basu, ne. Ja bych ešte poprosil tady ten počítač víc do toho, kdyby se to ešte pomaličku. Thank you.
dámy a pánové, poslední kapela dnešního večera, ale rozhodně není poslední pro nás, jsou to Dub Artillery říkám, jo, a Manek z Moci out of Zimbabwe, díky. Yeah.
Děkujeme vám velice pěkně, to tenka byla Dub Artillery. Jo, a ještě tu máme odkazy kapely k panu Zvukarovi. Prvý je, že náš kytarista by potřeboval kontroler do odposlechu. A druhý, že ak máme nějakou basu v odposlechoch, tak ju nechceme. No, vraj nikam, jsme strašně rezolutní. Super, děkujeme moc. Dobre, a teraz už kamery pustí. Toto je Akima. A naši věci, že to byla Ramco. Jsme to teraz ještě potracovali. Možná je tak to změnit právě do této pesničky. A ty tak je ještě byla Mondo loco, shalom.
třeba Big Mama. Thank you.
jsem úplně nemůžu. Děkuji vám velice pěkně, tvá pesnička Big Mama. A ještě budem otrovovat. A chodíš do čajovny? Já bych tam potřebovala trochu víc jednou, jako v té, jak je v tom hezkém domě? No, vedle toho muzea. Ale ne tam, jak je, teďko ne v knihovně nějaká čela, to ne, místo knihovny, je to v tom muzeu, ne, všechny. To je vedle. No tak já jsem byl v té čajovně, co je v tom muzeu, pravo dole to bylo. To tam dělala moje kamarádka, jsme byli jednou noci, ale jinak ne. Jo, to znám, jako znám to z Facebooku, a znám to, vím, jako, že to tam je, že tam jsou nějaký kunzíky, ale jinak. Občas jsme tam měli koncert právě s kapelou, jako a domluvám tam právě výstavu, že bych si tam udělala. Jo.
Teraz by som pozvala na vodu vlastne hviezdu z našho dnešného koncertu a sme veľmi vďační a šťastní, že ste s nami môže zahrať a zaspievať teda vlastne hlavne Marek zo Zimbabwe. And the fire can't cool. Listen, we hot, hot, hot.
Light fire. We be blazing fire non-stop. And we hot, hot, hot. Light fire. Na-na-na. We blaze the dancers. So we hot, hot, hot. Light fire. We be blazing fire non-stop. We say we hot, hot, hot. That's how we do it. M to the double and AX. I'm honest.
Ba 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 ba.
merchant ship. From the bottomless pit, but my end was missed. By the end of the Almighty, we forward in this generation. Triumphantly. So won't you help to sing this song of freedom? It's all I ever had. Redemption song of mine, my redemption song. Emancipate yourselves from mental slavery. Not but ourselves can free our mind. Have no fear for atomic energy, cause none of them can stop our time. How long shall they kill our prophets? Well, we promised them the silence. Some say it's just a part of it. We've got to fulfill Jabul. So won't you help to sing these songs of freedom? It's all I ever had. My redemption song. It's my redemption song. Thank you once. Respect and one love. Let Jah be praised. Yeah, man. And all his enemies be scattered. Yeah, man. Watch out. This one is a special dedication to my sister, whose name is Shoniso. She just passed away 3 days ago. Uh-huh.
massive. Thank you so much. One more. One more. Take it off. Mr. Engineer.